Like us, you know, mm-hmm. and the people are buying this picture. It's a gold certificate. It's like a goat. Jsme tady ve vesnici Kunčaje v jižní Etiopii, kde jsme před několika měsíci rozdali 100 kos ženám vybraným z místní své pomocné skupiny. Ti, kteří si koupili tento certifikát v loni nebo předloni, tak vlastně přispěli na pomoc, kterou tady vidíte, to znamená na skutečné dárky, na skutečné kozy, které putují sem do Afriky, do Etiopie a pomáhají na chudých vesnicích zlepšit příjem domácnosti, diverzifikovat vlastně potraviny a kozlíci, když vyrostou, tak se prodají na trhu a rodina si za to může koupit něco jiného. Chtěl bych poděkovat všem, kteří díky certifikátům skutečného dárku pomáhají.